Matěj Kanál, vidíte, co se stává na kolem jízdy ráno. A my jenom máte z Maxou de Camila. Matěj kvalifikační zápas kategorie do 65 kg na tuto červenou. Jízdy z Turecka a modré kůže z Nesocka. Matěj, qualification match in red, Digit from Turkey, and in blue, Kuwait from Estonia. Thank you.
Mongolskam.